Co jsem se naplakal, síla uvěnkou. Co jsem se naplakal, síla uvěnkou. Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás u příležitosti otevření horňáckých slavností a u příležitosti otevření nového obecního úřadu. Mužský velický pěvecký sbor zahájil vlastně horňácké slavnosti 2010. Tak jak jsem říkal, spojili jsme letošní horňácké slavnosti s otevřením tohoto stánku. Je to vlastně nový obecní úřad, který vznikl nákladem zhruba 30 milionů s přestavbou z bývalé základní školy. Tato akce byla financovaná obcí Velká nad Veličkou a na jejím vzniku má jediný a rozhodující podíl zastupitelstvo obce Velká nad Veličkou, které rozhodlo o stavbě tohoto stánku. A já bych chtěl všem členům zastupitelstva obce, kteří tady jsou skoro všichni přítomní, velice poděkovat, protože to bylo jejich rozhodnutí, které nebylo jednoduché, protože taková stavba určitě v očích mnoha občanů nebude budit nadšení, tak argumentů se dá snést celá řada. Já to tady nebudu přednášet, to jsou debaty spíš, které se dají provádět tady v těch zařízeních, které máme tady na náměstí naokolo. Ale věřím tomu, že toto rozhodnutí tohoto zastupitelstva, to, že se stavba podařila dokončit a otevřít, že to ocení určitě, když ne současníci, tak určitě následníci. A protože součástí vlastně tohoto otevření je zahájení horňáckých slavností, tak chtěl bych říct, že jsme mysleli samozřejmě při té stavbě i na horňácké slavnosti. Výstavní prostory, které jsou v této budově, jsou určitě daleko lepší a reprezentativnější, než byly v té škole před rekonstrukcí. Já teda vítám ne za otvírání obecního úřadu, ale právě za jednu z těch výstav, které jsou spoluautorkou se slečnou Markétou Mikulčíkovou. Je to výstava, která se jmenuje Oznamuje se láskám vaším. Je to trošičku název, který si lidi spojují spíš s jedním slavným českým filmem, ale my to pojímáme trošku jinak. Prozradím, že my jsme to pojali jako svatbu. A to hlavně kvůli tomu, že toto je první formule, kterou vlastně oznamuje kněz při ohláškách v kostele, kdy právě oznamuje, kdo se bude brát a že se má hlásit v kostele, pokud někdo má nějaký protest proti tomu. A my právě máme všechno kolem té svatby. Je to postaveno do 7 scén, každý dostanete u vchodu takový papírek s plánkem dokonce, takže nemusíte mít strach, že nepoznáte, která je první, která je poslední. Když já, jak vás tady všechny vidím, tak je mi jasné, že vy všichni se vyznáte tady v těch horňáckých zvících a obyčejích, takže budete vědět. Je tam vlastně scéna první, jakoby ne seznámení, ale takové to zpívání pod okénkem, taká milostná scéna, potom druhá je ta příprava té svatby, co všechno se v kuchyni dělo, jak se chystalo. A další scéna už je v ten svatební den, kdy probíhalo odpršování, pak je svatební hostina, nesmí chybět ani čepení nevěsty, pak jsou tam takové ty legrácky, které se dělaly na svatbě, jako holení, podkůvání, a končí to všechno vozením peřin, kdy ta nevěsta se stěhuje poprvní do toho svého nového domu. Chtěli jsme to zakončit ještě písní Těžký je těžký, kameň minářský, ještě je těžší život manželský, ale to nechám na vás, projděte si výstavu, každý podle svých zkušeností, podle toho, jak bude na něho výstava působit, a my doufáme, že to bude v tom pozitivním duchu a proto na tu písničku úplně zapomenete a přejem vám příjemnou zábavu. Všechny srdečně vítám na výstavě, která je věnovaná tvorbě Evy Mingsové, vyšívačky z Velké nad Veličkou. Omlouvám se, že budu trošičku formální projev mít, protože Eva Mingsová se letos dožívá významného životního jubilea a proto si myslím, že si trošičku další úvod této výstavy zaslouží. Eva Mingsová se vyšívání věnuje už od svých dětských let. Do tajů horňácké výšivky ji zasvěcovala její maminka Kateřina Supová. První její prací bylo vyšití košile tatíčkovi Cyrilovi Supovi, a to jí bylo 12 let. Podařilo se jí to tak dokonale, že u vyšívání mužských košil již zůstala
a časem je začala zhotovovat na zakázku i pro své okolí. Pro své vyšívačské umění byla vyhledávaná a jejího vyšívačského talentu si hluboce cenili i v ústředí lidové umělecké výroby v takzvaném Úlu, kde byla zaměstnána a pro něž pracovala téměř celý svůj produktivní věk, vlastně až do odchodu na penzi. A vyšívání se věnuje i v současné době, vlastně nikdy vyšívat nepřestala. Je to pro ní veliký životní koníček a zvláště se věnuje vyšívání mužských krojových košil, takzvaným šnůrkovicám. Kromě ní však vyšívá samozřejmě i ostatní krojové součástky. Za svou precizně a kvalitně odvedenou práci získala během svého profesního života mnoho ocenění z výstav, soutěží, a to i u nás, i ve světě, včetně udělení titulu mistryně lidové umělecké výroby, a v roce 2008 obdržela z rukou ministra kultury České republiky titul nositel tradice lidových řemesel. Ale je také vynikající znalkyní horňáckého kroje a sběratelskou tradiční výšivky a vyšívaných krojových součástí. Snaží se tak pro další generace zachovat staré, dnes již vzácné výšivky, které jsou jí zároveň inspirací pro její vlastní tvorbu. Eva Mincová je taky lidsky velice vstřícným a společenským přátelským člověkem. Podobně tak byl osobně statečným, hodným a vlídným člověkem i její zesnulý manžel Miroslav Minc, kterého ve svém životě velmi postrádá a jenž byl vždy pevnou oporou.